Novostavba domu s pečovatelskou službou Brno Slatina. Dům je rozdělen do dvou budov, část A a část B. Mezi nimiž se nachází společné zatravněné atrium se vzrostlou zelení. V přízemí budovy A, bezprostředně navazující hlavním vstupem na ulici Bedřichovickou, se nachází zázemí domu se společenskou místností, kanceláří a zázemím sociálních pracovníků a příslušenstvím bytových jednotek. Celkem v obou budovách najdeme 14 bytů, o dispozici 1+KK a 2+KK. My se nacházíme v současné době již v užívaném objektu domu s pečovatelskou službou na ulici Bedřichovická. I tento objekt je důležitý především svojí funkcí. Slouží pro občany se sníženou hybností, mobilitou. 4 byty dokonce jsme upravili tak, aby odpovídali úplně imobilním užívající invalidní vozík. Objekt je pokrytý extenzivní střechou a teď za námi vidíme atrium toho vnitrobloku, který slouží pro odpočinek občanů.